Ještě předtím, než začneme, jestli se ti má tvorba líbí a ještě jsi to neudělal, tak určitě nezapomeň odebírat a zaškrtnout zvoneček, aby ti neuniklo žádné nové video. Čau lidi, vítám vás u nového videa. No a dneska si řekneme, proč je hangár jeden z těch horších aktivních biznisů a taky bych vám rád řekl, co se mi na něm strašně moc líbí a taky si řekneme, proč je tolik nedoceňovaný a proč ho tolik lidí nepoužívá. Pojďme na to. Tato nemovitost nám byla do hry přidána 29. srpna roku 2017 společně s updatem nesoucí název Smuggler's Run. Tento update ještě nadále obsahoval 14 letadel a 4 pozemní vozidla. Potom tam ještě bylo přidáno jedno obrněné auto a tím byl Vigilant, který určitě znáte pod názvem Batmobile. Ale to, co bylo přidáno v updateu Smuggler's Run, není naším dnešním tématem, dneska se právě chceme zabývat tím hangárem. Po tom, co tady ten update vyšel, tak bylo spousta hráčů poměrně hodně nadšených, protože se těšili na nové mise, které budou dělat ve vzduchu a i mně osobně to přišlo jako skvělý nápad do GTA 5 přidat něco, co bude vlastně spojené se vzduchem, protože do té doby bylo v GTA 5 jenom pár letadel, kde jste si navíc ani nemohli nikam schovat, maximálně jste si je mohli zavolat vždycky od Pegasusu, pokud se nepletu, takže ano, tady to byl skvělý nápad a tady to Rockstaru určitě vyšlo. Ale vlastně Rockstar udělal z hangáru aktivní biznis a kdybych to měl říct ještě konkrétněji, tak z toho udělal týmový aktivní biznis. No a spousta hráčů v GTA 5 nerado pomáhá svým kamarádům vydělávat jim peníze. Každý opravdu nejradši vydělává ty peníze pro sebe, takže tady to byl první důvod, kvůli kterému se vlastně hangár moc nepoužívá. No a druhý důvod, proč je hangár tak málo používaný, je, že vám jednoznačně nevydělává tolik peněz jako třeba CEO. Takže když si to spočítáte, tak CEO je levnější a vydělává vám víc peněz a hangár je dražší a vydělává vám méně peněz. Tím pádem nemusíte být ani tak chytří, aby vám došlo, že každý chytrý hráč si prostě koupí to CEO a bude s tím spokojeně vydělávat až do té doby, dokud nebude potřebovat třeba nějaké letadlo, aby mohl flexit. Takže tady to byly takové dva důvody, kvůli kterým vlastně hangár není tolik populární. Určitě to sami víte, protože prostě sami si klidně řekněte, kolikrát jste hangár použili, pokud ho vlastníte, no a pokud ho nevlastníte, tak se sami sebe zeptejte, jestli ho vůbec vlastnit chcete. Protože kapacita tohoto hangáru je pouze 50 krejtek, které můžete následně prodávat za 800 000 dolarů, tak warehouse na krejtky, který je v CEU, mu konkuruje a vlastně jeho kapacita je dvakrát tak větší a prodáte to za třikrát tolik peněz. Takže já osobně se vůbec nedivím, že hangár není používaný. Samozřejmě, jak už jsem zmiňoval, je to týmový biznis. Takže pokud máte kamarády, kteří vám budou pomáhat plnit váš hangár, tak to určitě neodmítejte. A pokud budete ve čtyřech, tak ten hangár můžete poměrně rychle naplnit a pak už se to nezdá jako špatný biznis. No a teďka jsem tady celou dobu mluvil o tom, jak je hangár strašně špatný, ale osobně se mi na tom líbí jedna věc, která je úplně strašně skvělá a byl bych strašně rád, kdyby Rockstar přidal tuto vymoženost i do CEA. Vy pokud ve warehouse doplňujete krejtky a máte jich víc než jednu, tak můžete jednoduše proletět nad tím vaším hangárem a zmáčknout tlačítko E a tu krejtku jakoby vyhodíte z toho letadla a ono dopadne na střechu vašeho hangáru a samo se vám započítá dovnitř. Takže nemusíte jako v CEU pokaždé vystupovat z vozidla a vidět dvakrát animaci, jak ta vaše postavička jde dovnitř a ven, ale prostě jednoduše nad tím proletíte. No a tady to je vlastně věc, která by se mi strašně líbila a strašně moc bych ocenil, kdyby byla i v CEU. No ale já si myslím, že tady to už bude pro dnešní video všechno. Já doufám, že jsem vám řekl třeba něco nového, co jste nevěděli. Doufám, že jste si na to udělali i vy, váš vlastní názor. A taky určitě doufám, že se uvidíme ještě u nějakého dalšího videa.